Příznivci folku i bluegrassu se sešli v sobotu 15. srpna v letním amfiteátru na Benediktu v Mostě, kde se konala již tradiční a oblíbená akce Folkový most. Pořadatel, kterým je statutární město Most, se vždy snaží návštěvníkům nabídnout to nejlepší a nejzajímavější z regionální i celostátní hudební scény. A znovu se povedlo. Letošní a opět velmi vydařený ročník odstartovali ve velkém stylu poutníci. Na to, že jsme hráli jako první, já jsem trošku ubavil, aby tady vůbec byli lidi, bylo jich tady hodně. No, byli skvělí, jako neříkám to, že bych si chtěl šplhnout, ale prostě, že je to fakt. Pívali s náma panenku, volali si přídavky, znali ty naše písničky, tak to člověka vždycky potěší. Poutníci, kteří letos slaví 50 let na hudební scéně, nabídli mosteckému publiku jak staré známé osvědčené hity, tak i zcela nové kousky ze zatím posledního alba. Především místní publikum potěšila domácí kapela Průdušky. Jejíž členové si nemohli vynachválit skvělou atmosféru a prozradili, jaké to je hrát takzvaně doma. Publikum úžasný, no, hrál se doma, takže neskutečný. Oni vydrželi to vedro a prostě fandili a tleskali. To jsou takový dva póly. Jednak taková zodpovědnost, že člověk chce předvíst to nejlepší, tak má na sebe tlak, ale zase pak vidí ty milý tváře, tamhle Marii Krupicovou, která tady založila v Mostě asi 20 sborů a její skoro 90 let a ona přijde, tak to potěší a to dodá energii. A konečně mužské oko na večer potěšila Pavlína Jíšová s kapelou Baba Band. Koncert byl úžasný, mně se teda líbili hlavně ty mladí kluci, co tam skákali před pódiem, protože evidentně jméno Jíšová jim neříká vůbec nic, ale strašně se jim líbila elektrická kytara a moje kolegyně Petra Šancová a to je veliký úspěch, protože samozřejmě na nás chodí spíš starší lidi, ale tady musím říct, že je tady hodně mladý publikum a to je fajn. Mezi účinkujícími nechyběli legendární fešáci ani další domácí parta Petr Kalandra Memory Band, která letošní vydařený folkový most uzavírala. To, že právě tahle akce patří mezi nejoblíbenější na Mostecku, svědčí i spokojení návštěvníci, kteří se vždy rádi vrací. Když se u nás chaty poperou, tak jenom nožem, a nebo sekerou. Není stejná. A lidi, prostředí je příjemný tady a jsme překvapení. Dokonce je škoda, že se tady nedá stanovat, tak jsme se tady objednali hotel. Bydlíme na hotelu tady přímo. A jak to dobrý, jinak je to výborný. No, kapely jsou všechny dobrý, protože my jezdíme za konkrétníma kapelama po celé republice a to jsme věděli, že to tady bude, tak jsme sem jeli. Ale... Krásný prostředí a hlavně jsme nadšení z toho, že to je tady jako no, úplně úžasný. Tak nás překvapilo to, že jsem neplatil žádný vstup, což je taky důležitý. Byla jsem nadšená z toho, že když se teda řekne most, jako lidi mají takovou jako představu, že je do mostu za něčím. No, ale opravdu jsme strašně moc rádi, že jsme tady a víme, věříme, nebo víme, že se sem vrátíme znova. A s kamarádama našima přátelema, vememe je sem, protože opravdu a děkujeme za všechno, co tady je. Ne, opravdu je to krásný, tak. Okem světlo, jak zácto nezatáhnu, tebu trošky pak sluncem zatopí a za čas všechno zmizí.